V tomhle videu se podíváme na to, co se s maticemi dále dá dělat, konkrétně na maticové rovnice. To jsou rovnice, jejichž členy a neznámé nejsou čísla, jako jsme byli tomu zvyklí doposud, ale jsou to matice. A budeme se taky dívat na to, jaké úpravy si u maticových rovnic můžu a nemůžu dovolit, hlavně při vyjadřování. Takže, když to srovnám na pozadí toho, co už známe z toho, jak se upravují rovnice, tak co rozhodně můžu dělat s těmi rovnicemi, tak to je přičítat a odčítat k jednotlivým stranám těch rovnic nějakou matici a je jedno v jakém pořadí, protože u matic sčítání a odčítání je asociativní, to znamená, že nezáleží na pořadí. A taky obě dvě strany rovnic můžu vždycky vynásobit nebo vydělit stejným číslem. To samé platí pro vytýkání. Ukážeme si to na příkladu maticové rovnice, kdy budu mít 2x plus b rovná se a. A a b jsou matice, které mám tady zapsané na pravé straně a x je neznámá matice, kterou hledám. Takže tady vyjádření té neznámé matice x bude probíhat skoro stejně, jako by se jednalo o rovnici s čísly. Můžu libovolně sčítat a odčítat matice, takže od obou stran rovnice odečtu matici b. Tím pádem budu mít, že 2x rovná se a minus b. A protože můžu libovolně dělit a násobit ty strany rovnic číslem, tak se vyjádřím matici x a to tak, že obě dvě strany rovnice vydělím dvojkou. Takže matice x se bude rovnat a minus b, to celé omeno dvěma. A teď už nastupuje to samotné počítání. Už tady dosadím, takže za ačko dosazuju 2, 4, 3, 2, minus matice b, to je 3, 1, minus 5 a 6, to celé lomeno dvěma. No a teď stejně jako by to byla čísla. Já mám možnost buď první tyhle ty matice odečíst a ten produkt toho odečítání vydělím dvěma. A nebo bych mohl klidně ten zlomek roztrhnout, každou z těch matic vydělit dvěma a teprve poté odečítat. Já to budu dělat tak, že první odečtu. Takže v čitateli nám vyjde matice 2 minus 3 to je minus 1, 4 minus 1 to je 3, 3 minus minus 5 je 8 a 2 minus 6 je minus 4. Tak lomeno dvěma. No a tak, jak už víme, jak se pracuje s maticema, tak když dělím matice číslem, tak každý prvek té matice dělím tím číslem. Takže minus jedna polovina, tři poloviny, čtyři a minus dva. Takže toto je naše hledaná matice x. První novinka, která se nám u těch maticových rovnic objeví oproti rovnicím normálním, je transponování. To je vlastně operace, kdy prohazuju řádky za sloupce, což čísel samozřejmě nejde. A ukážeme si to třeba na rovnici, která bude vypadat takhle. X transponované se bude rovnat matici A plus B transponované. Když chci vyjádřit matici X, tak můžu obě dvě strany rovnice transponovat, abych to X vyjádřil. Protože proč? Jo? Co se stane? Když to tady takhle napíšu, tak když transponuji jednou, tak přehodím řádky za sloupce. Když transponuji znova, tak se dostanu tam, kde jsem byl na začátku. Takže x transponované a ještě jednou transponované je to x, které hledám. No a co u toho transponování je zajímavé, tak já tady tu operaci, kterou mám na pravé straně rovnice, můžu ještě rozepsat trochu jinak. Já sice můžu první provést tu operaci uvnitř té závorky, tedy sečíst dvě matice a pak ten výsledek té operace transponovat, tedy prohodit řádky a sloupce, nebo můžu první s tou transpozicí vlézt do té závorky, že vlastně přehodím ty řádky a sloupce těch matic ještě předtím, než tu operaci sčítání provedu. Jo, obojí je ekvivalentní, takže když to přepíšu, tak já můžu Ačko transponovat a Bčko transponovat dvakrát. No a když nějakou matici transponuju dvakrát, tak
se vlastně dostanu tam, kde jsem byl. Jo, bude to ta původní matice B. Můžu tedy tu matici X vyjádřit jakýmkoliv z těch dvou způsobů. Já na to půjdu tímhle způsobem, možná trošku delším, ale takovým zjevnějším. První tedy sečtu matici A, což je 2, 4, 3, 2. 2, 4, 3, 2 plus transponovanou matici B. Musím ji přehodit řádky za sloupce, takže první řádek je 3, 1, tak to bude můj první sloupec. 3, 1 a druhý řádek bude druhý sloupec, takže minus 5, 6. A nesmím zapomenout, že to má být ještě celé transponované. Takže když to sečtu, tak mi vyjde 5, minus 1, 4 a 8. A po transponování mi vyjde ta hledaná matice X v tvaru 5, minus 1, 4, 8. Takže toto je hledaná matice X, která bude odpovídat této rovnici. A teď můžeme jít asi na tu nejdůležitější část, proč jsem vlastně tohle video vůbec nahrál. A to je otázka násobení a dělení, když mám maticové rovnice. Co je totiž novinka, tak za prvé neexistuje dělení matic. Kdybychom totiž měli rovnici 5 lomeno x rovná se x plus 1, tak jedna z prvních operací, která by mě navedla k vyjádření mé neznámé x, by bylo vynásobení celé rovnice x. Jo, za předpokladu, že x se nerovná 0. A bylo by jedno, z jaké strany bych ten člen x plus 1 násobil. Protože tak jako tak, ať už to budu násobit zprava nebo zleva, tak to vyjde x na druhou plus x. To ale není případ matic, protože není jedno, jestli první násobím ačko a pak bčko, anebo prohodím pořadí. Jo, to vlastně vyjde dvě různé matice. V případě to násobení nemusí vůbec být možné. No a druhá věc s tou neexistencí dělení matic se projeví u rovnice x krát a rovná se b. Kdyby to byla rovnice v tomto smyslu, tak já bych mohl vydělit celou rovnici ačkem a vyjádřit matici x. A ta by se rovnala b lomeno a. Potíže v tom, že já neznám žádnou operaci dělení matic, takže to vyjádření takhle není možné. Budu si muset pomoct nějak jinak. A já si pomůžu jednotkovou maticí. Protože vím, že když matici A vynásobím inverzní maticí k tomu Ačku, tak dostanu jednotkovou matici, což je jakoby ekvivalent jedničky. Tak a teď se ještě musím dostat k důležité věci, a to je násobení těch stran rovnic zleva a zprava. Protože já bych na té levé straně rovnice rád dostal tu jednotkovou matici. Ale nedostanu ji tak, když budu obě dvě strany rovnice násobit zleva tou inverzní maticí. Protože musím dodržovat to pořadí toho násobení. Takže bych první násobil tyhle ty dvě matice a až teprve potom bych tenhle ten produkt mohl násobit s Ačkem. A tam bych vlastně toto nikdy nedostal. Tím pádem to násobení, které mi tady pomůže, bude násobení zprava. Takže obě dvě strany rovnice vynásobím inverzní matici k Ačku zprava. A vidím, že tenhle ten součin už mi dá tu jednotkovou matici. Takže x krát e se bude rovnat b krát inverzní matice k Ačku. A když násobím matici x jednotkovou matici, tedy ekvivalentem jedničky, tak je to, jako bych násobil číslo jedničkou. Takže tímhletím způsobem se vyjadřuje neznámá matice z rovnice, když potřebuju dělit. A teď už to je jenom o vypočtu b krát a na minus prvou. Budu potřebovat znát tu inverzní matici k Ačku. Ačko samotné je 2, 4, 3, 2. Takže přes Jordanovu metodu, tu mám radši, vypočítám inverzní matici. Takže tady si dám
jednotkovou matici a budu se snažit tu jednotkovou matici dostat na levé straně. Potřebuji se zbavit této trojky, takže spodní řádek vynásobím minus dvojkou a vrchní trojkou. Ty jednotlivé operace se píšu pod tu matici, jak to vidíte, takže 6 a 12, 3, 0, minus 6, minus 4, 0, minus 2. A teď můžu ty fialové řádky sečíst. Vrchní řádek nechám, protože ten mi zatím vyhovuje. A na spodním řádku bude 6 minus 6, to je 0, 12 minus 4, 8, 3 plus 0 jsou 3 a 0 minus 2 je minus 2. Teď bych rád dostal nulu tady, protože u jednotkové matice mám čísla na hlavní diagonále, přesně jedničky, a všude jinde nuly. Tu nulu tam dostanu tak, že tenhle řádek vynásobím minus 2 a sečtu ho se spodním řádkem. Ten vynásobený řádek si napíšu tady nahoru, takže to bude minus 4, minus 8, minus 2 a 0. A teď ty řádky sečtu. Takže spodní řádek nechám tak, jak je. A v tom vrchním řádku mi vyjde minus 4, a minus 8 plus 8 je 0, a minus 2 plus 3 je plus 1, a 0 minus 2 je minus 2. No a teď, abych na levé straně dostal jednotkovou matici, tak první řádek vydělím 4, teda minus 4, a spodní 8. Tím pádem mi vznikne tvar 1, 0, minus 1 čtvrtina a minus 2 děleno minus 4, to je plus 1 polovina. Tak spodní řádek, to budou 3 osminy a minus 2 děleno 8 je minus 1 čtvrtina. Tato matice je A na minus prvou. A teď už chci provést to násobení. B krát A na minus prvou. Na násobení si vytáhnu takovou tu mnemotechnickou pomůcku, kdy první matici dám jakoby na vodorovnou pozici. Takže Bčko bylo 3, 1, minus 5, 6. 3, 1, minus 5, 6. A druhou matici si dám jakoby nad ní. Takže tady si dám minus 1 čtvrtina, 1 polovina, 3 osminy, minus 1 čtvrtina. A násobení matic funguje tak, že ten výsledný produkt je daný vlastně skalárním součinem těch jednotlivých vektorů, když to tak řeknu, které míří na danou pozici. Takže jak to bude vypadat? 3 krát minus 1 čtvrtina, takže minus 3 čtvrtiny, plus 1 krát 3 osminy. První řádek, druhý sloupec, bude dán vlastně skalárním součinem těch dvou vektorů. Takže budu mít 3 krát 1 polovina, to je 3 poloviny, a 1 krát minus 1 čtvrtina, minus 1 čtvrtina. Stejným způsobem určím ten prvek, který je v prvním sloupci a druhém řádku. Takže minus 5 krát minus 1 čtvrtina je 5 čtvrtin a 6 krát 3 osminy, to je 18 osmin. Poslední prvek, druhý řádek, druhý sloupec, minus 5 krát 1 polovina, to je minus 5 polovin a 6 krát minus 1 čtvrtina je minus 6 čtvrtin. Teď už jenom jednoduchýma úpravama typu převod na společného jmenovatele vyjádřím tu matici x a ta bude mít tvar minus 3 osminy, 5 čtvrtin, 7 polovin a minus 4. No, jenom jsem vlastně provedl tady ty jednotlivé sčítání a odčítání. Tak, to bude k maticovým rovnicím víceméně všechno. Víme, jaké operace můžeme a nemůžeme používat. A hlavně, jak vyjadřovat matice, když potřebuju v té rovnici dělit a nemůžu, protože dělení neznám. A místo toho používám násobení inverzní maticí.